představujeme vám novou řezačku IE65 Profi, vycházející typově z lety osvědčené řezačky IE65. Tato Profi řezačka je i pro průmyslové použití a pro vás ji vyrobila firma Robex DK SRO. Řezačka IE65 Profi využívá lety osvědčené řezací hlavy z kotoučové řezačky IE65. Standardní motor na 230 V je u této řezačky nahrazen motorem nové generace bez uhlíků. Velice lehký kabel v dostatečné délce je opatřen speciálním konektorem pro zapojení do zdroje. Řezačka je napojena tímto konektorem do speciálního zdroje s bezpečným nízkým napětím. Základem je osvědčená a lety prověřená řezačka IE65. Klasický uhlíkový střídavý motor na 230 V je nahrazen speciálním výkonným motorem nové generace. Tento motor je napájen z dodávaného zdroje nízkým bezpečným napětím. Zásadním problémem běžných řezaček je při dlouhodobější práci opotřebení uhlíku motoru. To se vám s touto řezačkou nestane. Také díky plynulému rozběhu řezačky nejsou namáhány vnitřní součásti a soukolí. Elektronika v podobě námi programovaného procesoru a díky dostatečně dlouhému nízkonapěťovému kabelu a nízké hmotnosti řezačky je práce o mnoho komfortnější. Řezačka je dlouhodobě testována i ve třísměrném provozu. Stejně tak jako s řezačkou v základním provedení, je možné s řezačkou v provedení Profi provádět řezy rozmanitých materiálů do vrstvy až 25 mm. Řezačka je vybavena stavitelným bezpečnostním krytem a také brousícím zařízením. Řezačka IE65 Profi je o polovinu lehčí než standardní řezačka.